Čau to lidi, vítejte u mého videa a dneska to bude ze série Agar.io, teda Agar.io, promiňte. A při tomhle videu, jak už jsem říkal, budu natáčet Agar.io a pustíme se asi do toho 21. level, což je docela dobrý na to, že jsem takový pako na to. Sbírám tady takový ty skiny a sbíráme po levelech, ale je to více horší, protože pak to musím sbírat po 5 levelech a to je vždycky nejhorší. Vystartujeme, Maria, jak proč mi jen tak projel? Ani tak dobře dneska, protože mám notebook od sebe docela daleko, abyste viděli všechno, tak dneska se nebudu rozdělovat. Je mi líto, ale a kdybych tam byla největší kulička, teda nejmenší, která by mě pomohla na... Ne, nech mě kámo, to nestojí za potřebí. Dobrý. To nestojí za potřebí, aby mě hnedka na začátku jen tak sežral. Tady je jich docela hodně. Tady se docela dobře najím. Zkusím to projet. Jo, dobrý, dal bych to. Hok. Nejte mě! Co, je tu týmer? Ne, hej lidi, ne, já jsem taky rod. Teda nějaký prostě terorista, nebo nějak tak prostě. Pojď za mnou! Že se vůbec rozděloval, já chci se taky rozdělit. Tak OK, kdy to zkusíme. Vidíte tam moji ruku? Ne, nevidíte? Možná teda. Se špatně. Oh! Ty máš tam hodně, kámo. Shit! Ne! Sakryš, oni mě sežrali. Ale málem jsme to měli lidi, málem jsme to dobře dali. Tak hnedka na začátku máme kuličku, tady tak krásnou. Cyrusy, nech mě Cyrusy a ty mě taky nech osmičku. Lidi, to vám nestojí za to. Vůbec vám to nestojí za to. No ale týmovat dneska nebudeme, budeme maximálně dávat mezerník, protože dvojitý to už bych si musel kloubit dělat a hnedka přetáhnout. Takže, no, počkej, pojď za mnou. Nech mě. Lidi, to je fakt napínavá hra, nikdy nevíš, co na tebe čeká. No, ale na mě tu skoro... Hoj! Tak hoj, kámo. A tam je nějaký fialový, takže na to kašlu. Kašli na to! Aha, škoda. A nebo že bych mohl tuhle... Ne, tak ani tahle není taková. Kilář. Ne, tady je... No něco aspoň. Tady jsou dvě v sobě, kdybych byl větší, tak to bych se dobře najedl. Aha, vlastně já jsem větší. Ne, lidi, ne. Ne. Lidi, to vám nestojí za to, ne. Nerozpůlujte se. Já vám to přikazuji, lidi. Nerozpůlujte se. Vypadá to, že mě nechávají. To je jako fakt? To se tak hodní? No tak já tušil, že tady nikdo není tak hodnej. Jsem myslel, že už propluju a budu si normálně plout po serveru. Ne, oni mě musí sežrat. A tam je 8 s nějakými takovými těmi kolema. Blobem, no tak to vykašlu. Ne, Doktor Bob to je. Ne! OK, tohle. Proč se... Jo, dobrý. Ne, opovaž se vypustit kouli. Hak. Tak.
A půjdeš za mnou? No, nepůjdeš, já tušil, že jste takový ti, který nebudou radši riskovat. Takže OK, do topky asi se už dneska nedostanem. Tým? No, sorry, já jsem tak ne, není. Sorry, já bych klikl rád na dvojitý V, ale jak... Jestli budou týmeři, já se na vás úplně... Oni jsou fakt tým! To si děláš prdu. No to jsem mohl být já, ten, kdo mohl týmovat. Jo, vletěl do mě, díky kámo. Pojďte. Ne, feed plus. A teď, tam je nějaký obrovitánský. Běž po osmičce. Mě se nevšímej. No, tak to je fakt byla zábavná hra. Myslel jsem, že dneska bude takový tým, protože dneska jsem chtěl s někým týmovat a bordit nějaký, chtěli jsme vybordit server. No, jsme stejný tým, ale jestli mi dáš kuličku, tak bohužel já se nenapřáhnu až k dvojitým V. Ne, oni tam týmují. Vy. Neopovažte se tam týmovat, dekám. Já tě zabiju. Ono zabil. Vidíte, tady k toho netopíra. On tam s někým týmuje. No a. On tam fakt s někým týmuje. No, Španělsko je srovná a my si budeme plout dál. Sire, tak čau Sire, M. Nevím, co to mělo znamená. Pojď za mnou. Fakt. On to jak to udělal? Ne. Proč, jak jsi to udělal? Kámo, to by mě zajímalo. Pojďme, jdeme ho obsadit. Jo. Tak. Zkusíme ho obsadit. Tak. Ne, on to dal. Jo, aspoň něco. Lidi ne. Jestli se teďka rozpůlí. Jestli se teďka osmička rozpůlí kvůli mně. Dobrý. Naštěstí. Jestli se ten zvuk slyšeli, toho se nevšímejte. Tak OK, začíná to být nuda, rozpůlím se. Aby trošku už jsem lákal ty kuličky. Jo, tady jich se ještě, kámo. Pojď za mnou. A vidíte, už tam je vosa a... Ne, nesekej se. Dobrý. Trošku se nám to tu zasekalo. A úplně jsme tu vybordili ten server. Úplně jsme tu vybordění. Byli jsme tak velicí lidi a to mě udělal. A teď... Jo, já to proplul. Tak to nebývá zvykem, že to udělám. Lidi, proč to děláte zrovna mě? Já natáčím video a vy mě chcete sežrat? Tak OK. Tohle jsem trochu nepochopil, padej. Teda nepochopil. Takže OK. Jedeme. Já už ani kolik minut natočím. No, tak ještě bychom mohli něco natočit. Uvidíme? Já už natočím 9 minut. Tak OK, ukončíme tou 10minutovky. Pojď. Tak pojď za mnou. Ježíš, proč to udělal? Ty bys mohl přežít. No zase žradek King. Aha, já to udělal tu chybu. Hoj. Ne, ne. Ježišmarja. Tak OK, dneska jsme se nedostali do topky. Jestli se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like. Dneska jsem se vůbec neukázal z toho důvodu, že to nemám vůbec šátek ani brejle. Tak jsem se dneska neukázal a u dalšího videa čau lidi.